Čau lidi, já vás všechny zdravím, moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už jistě víte z názvu videa, dnes si řekneme něco o top 3 nejstrašidelnějších stránkách Wikipedie. K tomu názvu bych chtěl ještě dodat, že je na Wikipedii plno divných stránek a mohl bych udělat klidně top 30 a ne top 3. Ale řekl jsem si, že radši jednotlivé stránky pořádně rozeberu, než abych udělal spoustu témat a nic byste se prakticky nedozvěděli. Pokud se vám bude dnešní díl líbit a bude to mít víc než 500 zhlédnutí, tak bych zase příště mohl udělat video stejného typu. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Plus bych chtěl ještě dodat, že jsem vydal nový rapový track s názvem Sny a budu moc rád, když si ho půjdete pustit. Dávám na něho odkaz do popisku, když tam hodíte nějaký lajčík nebo něco, budu za to vděčný. Je to fakt mega podpora a vážím si toho. Teď vám pustím krátkou ukázku refrénu, ať víte, jak to zhruba zní. Sny se mění ve skutečnost, pokud tomu uvěříš, můžeš vidět nekonečno, jen na tobě záleží. Tak, refrén jste slyšeli, já doufám, že se vám to líbilo. A teď už se jdeme pustit na video top 3 nejstrašidelnější stránky Wikipedie. Wikipedie je mnohojazyčná online encyklopedie vytvořená a udržována jako projekt otevřené spolupráce se svobodným obsahem. Na jejíž tvorbě spolupracují dobrovolní přispěvatelé z celého světa. Tohle je definice Wikipedie, ale není v té definici nikde uvedeno, že se na Wikipedii nachází plno stránek, které dokážou nahnat hrůzu. O těchto stránkách si dnes něco řekneme. Příšera z Flatwoods. K záhadě došlo 12. září 1952 v západní Virginii, v malém městě Flatwoods v Braxton County. Ten den byli šerif Robert Carr a jeho zástupce John Long Barnell vyzváni, aby prozkoumali údajně hořící meteor, který spadl na zem poblíž řeky Elk River u Flatwoods. Ve stejný čas tři kluci z Flatwoods, bratři Edward a Fred May a jejich kamarád Tommy Heyer, ve věku 13, 12 a 10 let viděli zářící žavou kouli, která zmizela za kopcem. Chlapci začali stoupat do vrchu, aby viděli, co se stalo. Připojila se k ním matka obou chlapců, paní Caitlin May, se 14-letou Neil Nunley, 10-letým Ronnym Shaverem a se svým psem. Pes, který běžel napřed, se rychle vrátil, stáhl ocas mezi nohy a vypadal vyděšeně. Celou skupinu potom náhle zahalila hustá mlha se silným nepříjemným zápachem. Po výstupu na vrchol kopce skupina uviděla ohnivou kouli o velikosti celého domu, která stála na místě. Koule jakoby vydávala nějaký pískot. Na levé straně tohoto objektu skupina spatřila podivné stvoření. Bylo přes 2 metry vysoké a vznášelo se nad zemí. Mělo podivnou hlavu ve tvaru gotického portálu, kulatý obličej s kulatýma očima, které zářily modrou barvou. Na dvou tenkých rukou byly drápy. Dolní končetiny nebyly vidět. Pomačkaný lesklý oděv sahal až k pasu a vypadal skoro jako krunýř. Barva byla černá nebo tmavě zelená. Stvoření se přiblížilo k malé skupině a všichni se v hrůze hnali dolů z kopce, až našli útočiště v domě paní May a okamžitě zavolali šerifovi. Našli se ale i další svědci. Jistá žena a její matka při cestě do kostela asi 20 km od Flatwoods popsali stejnou bytost. Tím ovšem celý případ bohužel nebo bohu dík skončil. Od té doby se nikdy víc podobná bytost nikde jinde neobjevila. Leonid Rogozov. Leonid Rogozov byl v roce 1961 jediným lékařem na polární sovětské stanici s názvem Novolazarevská v Antarktidě, která byla v důsledku zimních bouří zcela odříznutá od světa. V dubnu se u něj začaly projevovat příznaky akutní apendicity, což je náhlá příhoda břišní spočívající v zanícení apendixu, neboli slepého střeva, když není včas léčena, nejčastěji chirurgickým odstraněním apendixu. Dochází k perforaci apendixu a následně zánětu dutiny břišní. Jestliže nedojde k okamžitému odstranění zaníceného apendixu, může dojít i ke smrti. Vzhledem k nedostupnosti jiného řešení doktoru Rogozovovi nezbylo nic jiného, než se pouze za pomocí lokální anestezie sám operovat. Během operace, která trvala hodinu a půl a během níž dvakrát omdlel, si apendix sám vyoperoval.
Aby vůbec viděl na operační oblast, musel použít zrcátko. Sovětská propaganda tento případ využila jako doklad toho, co všechno vydrží ruský člověk. V Petrohradském muzeu Arktidy a Antarktidy jsou vystaveny chirurgické nástroje, kterými Rogozov operaci provedl. Wendigo. Název Wendigo pochází z algonkinské folklorní tradice a označuje kanibalistického netvora či zlého ducha, požírajícího lidské maso. Je to mýtické stvoření, které údajně žilo v oblasti Velkých jezer a v lesích podél severovýchodního pobřeží Kanady a USA. Wendigo se může objevit jako monstrum s některými vlastnostmi člověka nebo jako duch, který posedl člověka. Lidé ho řadí do světové rodiny upírů. Podle zobrazení však připomíná spíše vlkodlaka. Je spojován nejčastěji s kanibalismem. Legenda o mýtickém stvoření Wendigo propůjčuje i jméno lékařskému termínu takzvané Wendigo psychóze, která je považována za vážnou formu syndromu se symptomy, jako je například nesnesitelná touha po lidském těle a obavy, že se člověk stane kanibalem. Tohle byl konec videa, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu, dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo a kouknout se na ten track, odkaz budete mít v popisku. Budu vám vděčný i za sdílení, protože mi tím vyjadřujete podporu za tu práci, kterou do toho dávám. Snažte se to v karanténě nějak zvládnout. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.